Dobrý den. Dneska si něco řekneme o výrobkovém portfoliu čerpadel na cirkulaci teplé vody. Co to vlastně cirkulace teplé vody je? Jenom na úvod. Všichni známe situaci, kdy nám dlouze na vodovodním kohoutku nepřitéká teplá voda a my čekáme, protože z nějakých důvodů prostě potřebujeme teplou vodu, ať je to v kuchyni nebo v koupelně. A tady tato čerpadla umí zajistit to, že ta teplá voda teče ve chvíli, kdy otevřu to výtokové místo. To samozřejmě zapříčiní úsporu elektrické energie, protože spotřebovávám elektrickou energii na provoz zařízení, které mě tu vodu ohřívá, a samozřejmě mě to zvedne výrazně komfort. Proto se tady tato čerpadla jmenují komfort. Když se podíváme na tu výrobkovou řadu, tak prvním z těch výrobků a nejvíce vybaveným je čerpadlo, které se jmenuje Comfort Auto Adapt. To je tady zde tento model. Poznáte ho podle toho, že je tady čidlo, které se připevňuje na tu rozvodnou trubku, kterou cirkuluje teplá a studená voda. Tady zde vidíme čerpadlo Comfort, které se jmenuje PDT, to je čerpadlo, které je vybaveno spínacími hodinami. A potom model, který je nejméně vybavený, to se jmenuje Comfort bez jakýchkoliv dalších přídomků. Já pominu v tuto chvíli ten nejvybavenější model a ten nejméně vybavený model a budeme se bavit o výrobku, který se jmenuje Comfort BDT. Je to výrobek, který jsme uvedli na trh v posledním kvartále loňského roku. Spousta zákazníků to dělá tak, že si koupí výrobek, který je nejlevnější. To je tady ten nejméně vybavený Comfort. Samozřejmě, pokud si koupím tady tento výrobek, tak dochází k tomu, že to čerpadlo po připojení do elektrické sítě neustále točí tu teplou vodu přes všechny ty kohoutky, které jsou v té nemovitosti. To znamená, že dochází k trvalé spotřebě elektrické energie tím, že to čerpadlo funguje, a trvale dochází k vychlazování toho zásobníku té teplé vody, protože neustále přes všechny ty kohoutky prochází ta teplá voda a tím se samozřejmě ochlazuje. Myslím si, že v každé domácnosti je situace, kdy nepotřebují mít trvalé na tom vodovodním kohoutku tu teplou vodu přístupnou. Řeknu příklad, třeba od 1 hodiny v noci do 4 hodin do rána. To je obvykle čas, pokud nechodím na noční směnu, kdy to prostě tu teplou vodu okamžitě nepotřebuju, a kdyby to náhodou nastalo, tak asi akceptuji tu chvíli, kdy to musím odpustit, než mě ta teplá voda přiteče. Když chci šetřit elektrickou a teplnou energii, tak buď si koupím ten nejvybavenější model, který se mě postará o všechno sám, a nebo si koupím alespoň model, který se jmenuje BDT. To DT znamená, že to je Digital Timer, tedy digitální hodiny. A to čerpadlo dokáže cirkulovat jenom v předem nastaveném časovém intervalu. Co je na tom dobrý? Tak každý z nás, kdo někdy nastavoval spínací hodiny, tak dobře ví, že to není úplně příjemné. Člověk si musí nastudovat návod k obsluze a nějaký čas to vezme. My, když jsme konstruovali čerpadlo Comfort BDT, tak jsme na toto mysleli, a to čerpadlo je přímo z výroby nastavené tak, že má definované intervaly, kdy ta kapalina v tom potrubí cirkuluje. To znamená, jinými slovy, když to čerpadlo vybalím z krabice a připojím ho na přívodní napětí, tak už má předdefinované intervaly, kdy běží a kdy neběží. Až teprve, pokud ty intervaly chci změnit z nějakých důvodů chodu domácnosti, tak mohu jít do menu a přenastavím ten časový interval tak, jak si přeji. My ty čerpadla dodáváme v takovýchhle krabičkách. Já tady mám krabičku čerpadla Comfort, které se jmenuje BDT, ale je v provedení, které se označuje písmenem X. Já ji tady otevřu a podíváme se dovnitř, co ta krabička nabízí. Samozřejmě čerpadlo je zabalené tak, aby odolávalo nárazům při přepravě. Když ho vyndám ven,
tak se samozřejmě sestává z vlastního čerpadla, z izolačního krytu a z kabelů přívodního napětí. Naleznu tam také návod k obsluze a co je důležité, a to je o tom písmenku X, dostanu k tomu dva takovéto komponenty, které mohu namontovat do toho vlastního čerpadla a získám s tím uzavírací kulový kohout a zpětnou klapku. To jsou nezbytné komponenty pro to, abych čerpadla na cirkulaci teplé vody mohl do systému instalovat. Samozřejmě si povšimněte, že měníme dimenzi z vnitřní 15 na venkovní 20. Když vytáhnu z krabičky návod, tak opět, tak jak je to u nás dobrým zvykem, tam uvidím QR kód, který když si vyfotím do telefonu, tak získám kompletní návod k obsluze, včetně kontaktu na poradenskou síť. Prošli jsme si všechny výrobky, které nesou označení komfort, protože vám zlepšují komfort bydlení, ať už je to komfort Auto Adapt, nebo je to čerpadlo, které šetří elektrickou a topnou energii Comfort BDT, anebo nejméně vybavený výrobek, který se jmenuje prostě Comfort. Mějte hezký den, děkuji vám.